Look at this, the final second of this fight, and the crowd on their feet. For them and the one man, the Pink Panther, Calvin Kozma. Jmenuji se David Pink Panther Kozma. Do Team Sport Game Changerů jsem se přihlásil, aby vyhrál 300 000 euro a budu reprezentovat Českou republiku. The Czech Republic's biggest star and six-time Octagon welterweight title holder, David Pink Panther Kozma, is ready to prove that he is still the clear number one in the division by conquering the Tip Sport Game Changer. Big shot coming down from David Kozma. Celý život jsem věřil, že se tím sportem dá uživit, proto jsem u toho sportu pořád zůstával. I vždycky to byl můj sen a ten si teďka žiju. You know, his biggest advantage in this fight is the title experience, the five-round fight experience. Růžový panter, David Kozma! Za svůj největší sportovní úspěch beru určitě to, že jsem získal ve Veltru titul šampiona Octagonu, šestkrát jsem ho potom obhájil, vydržel jsem titul přes 1000 dní, poslední zápas se ale nevyvedl. Maybe the most anticipated title fight in David Kozma's history. Oh! Oh! Kaik Brito has come in here and not just won the fight. He has stopped the unstoppable man. Já to špatně nesu, nemám rád porážky. Příští zápas určitě v Ostravě prohrát nechci. Ta prohra mi jenom nakopla a já tu pyramidu jdu 100% vyhrát. Některé z těch zápasníků už jsem porazil, já to nemůžu ale podcenit, já musím jít na max, i když už jsem třeba Kerpeše porazil dvakrát. Bojuju pro sebe, bojuju určitě pro svoji rodinu, kterou bych tím chtěl zabezpečit. Je to částka, která dokáže změnit život a já si jdu pro to. Já jsem vítěz za Česko.